Letíme do Belgie s Baťohem, NPC. A tentokrát u videa z našeho výletu do Belgie, kam jsme teda letěli sami bez nějaké... Počkej, to začíná a tentokrát? A tentokrát u videa z našeho výletu do Belgie... To je taky dobrý, dobrý začátek. A tentokrát z našeho... Kam jsme teda letěli sami bez nějaké společnosti a to pouze s Batohem. Tady už jsme teda přestáli na letišti v Charleroi, doufám, že jsem to vyslovila správně, a pak jsme si koupili lístky na bus a jeli jsme busem do Bruselu. My vám přejeme teda krásné poledne, je nějakých asi 12 hodin a my jsme akorát dorazili do Bruselu. Cesta byla docela dlouhá, nebo dlouhá. Letěli jsme letadlem, přiletěli jsme do... Letěli tam vlakem, je poledne zhruba 12 hodin. To je tato paní učitelka. To je naše NPC, vole. Charleroi, co to jmenuje? Charleroi. Ano, tam. A pak jsme jeli teda autobusem z toho sem do Bruselu a teď jdeme teda pěšky na naše Airbnb. Cestou se teda stavíme i v Lidlu, abychom si něco koupili. A ukážu vám teď tady, jak to tak nějak vypadá. Takhle vypadají ty domečky tady. Ty vole, domy, to neuvěřitelné. Kámo, viděli jste o to, že v Belgii Zdravíčko. Mají domy. To ale není ten její přítel. No to je ten její přítel. Dvě NPCčka, vole. To je ta holka, co jede 20 kiláků autem, aby ušetřila 2 koruny za jogurt. Ano. A nevím, proč co jela, proč jeli do Belgie, nevím. Šli? A jdeme směrem dál. A taky směr jsme zatím dál. Nezjistili, kde je metro. Zjistili, ale nevíme, kde jsou automaty. Jo. Tam nejsou automaty na lístky. A neradi bychom platili, že jsme tam vlezli. To je třeba strašně krásný. Tak, a nebo tam. Ty krásný, ale tohle je třeba strašně krásný. No to nemáme u nás takovéhle věci jako obchody a kytky a lékárnu jsem tam viděl. To nikde neto, ty vole. Prostě takový venkovní posazeníčko. No, ty vole, viděl jsi někdy, že by u nás bylo prostě před restaurací venkovní posazeníčko. Ty v životě, vole. A prostě takový hezký domeček. Domeček? A, děkuji. Ty vole, a přechod, vole, počkej. To Belgie je úplně jiný svět, vole. Tak, našli jsme konečně naše ubytování. O, tady je hezká nálepka. Ve východním bloku ještě nemáme. Máš zamknout? Asi jo. Jo, tam je toto. Máme jít výtahem ze třetího patra, ne? Tyva, dveře tam mají, ty vole. Říkali, že to jsou ty pravý dveře, ale jaké mám odevřít? Máš jenom jeden? Ty kráv, nekece, že jeden klíč bude pasovat do dvou dveří, vole. To není možný, vole. Třetí patro to včera nemáme. Tak, my jsme teda ubytovaní. No a teď jsme se dozvěděli, jak to bylo s těma dveřma, ty vole. Tef. Tak ona otevře jedinou zajímavou zápletku zatím z tohohle videa a my se to nedozvíme, vole. Nebo jsme teda našli náš apartmán. Tohle je teda předsíň. Po předsíň. Levé straně, když vejdete, tak tady máte teda koupelnu. Tady je teda umyvadlo, zrcadla, pak je tady docela obří krásná sprcha. Wow. Takže byla teda koupelna. Pak hned vedle je teda ložnice, kde je takhle fakt jako vysoká postel. Jak to bylo minule s tím kufrem? To byla jiná s tím kufrem. To byla taková ta blondská, ale odletěla do Paříže nebo někam. Jako končí skoro u pasu, teda u boku, ale je docela úzká a budeme spát teda asi jenom jako prdečkama. Pak tady máme teda výhled z okna. Výhled z okna, tak to my nemáme, no. Já když se kouknu ven, tak tam prostě není nic, no. To má jenom tma. Oni mají výhled, ty, to je hustý. Takhle. Výhled je docela hezký. Krásný. Byť jsou tady docela hezký. Mm-hmm. A ten týpek v tom červeném autě sedí už jako docela dlouho. Co jsme si všimli, když teda jdete z předsíně, tak ještě tady úplně vpravo je teda takhle záchod. Tady je na tom ještě zrcadlo. A tady už je naše kuchyně společně s Jiřím a společně s obývákem. Tady je takhle krásný měkoučký kobereček, televize. A Jiří teda byl jako ve výbavě toho Airbnb už, jo, nebo ona mu říká Jiří, ano. Vize, lampička, krásný výhled, gaučík,
kuchyň. Děkuji. Děkuju. Kuchyň je fakt hezká, máme tady nějaký ty příbory naštěstí, ale co jsme zjistili, koupili jsme si lazaně a ta trouba, když ji otevřu, tak vypadá, že ji ještě nikdo asi nikdy nepoužil, takže ji asi fakt nikdo nepoužil. A tady by byl náš nákup, platili jsme teda takhle 6,25, což je strašně málo peněz na to, kolik jsme toho koupili. Máme tady teda půlkilový skyr, pak tady máme nějakou kuřecí šunku, 150 gramů za nějakých asi kolik, za 73 centů, ale je teda myslím do dneška, pokud je 16. dneska, ani snad 16. není, ne, 14. už je na tom 30. Pak jsme tady koupili k večeři teda lasagne bolognese a ty dokonce stály nějakých 2,5 euro, což si myslím, že je fakt dobrý. No a pak tady si Jiří koupil ještě ke snídani nějaký brioche brotchis a to by byl náš nákup. A ještě co nám tady... Jako na co tam měla tu šunku? To prostě koupila jenom proto, že to bylo ve slevě, protože nic jiného k té šunce prostě nemá, vole. Dostat těch briošek snad nebude dávat šunku, vole. Proč mu říká Jiří? Já bych si tipnul, že mu říká proto, že se tak jmenuje. Asi už nevím, no. Já bych taky, by se taky víc líbilo, kdyby mu říkala pan přítel, ale... Paní zanechala. Děkuju. Správně NPC preca oslovuje celým jménem. Říká ti, že na Miroslave. No jistě. Ráno vstane. Říká, dobré ráno, Miroslave. Odcházím do práce. Se bohužel nepotkala, ale zanechala nám tady ještě nějaký tipy na výlety. Pálivý? Ajaj, to je indická. To je dobrý. Tak my vám přejeme teda krásný dobrý den. Je dneska čtvrtek. Je čtvrtek a my se vydáváme, je docela hezky, ale chládek a my se... Kdy vzala ty jabka? Ty byla jako nedivil bych se, kdyby je někde natrhala. Se vydáváme do Brugy. Do Brug. Pojedeme teda nejspíš vlakem a momentálně, jakož jsme se chtěli projít a zároveň šetříme za metro a bojíme se docela, jak to bude vypadat v metru, tak jdeme teda na vlakové nádraží. Tam to snad nějak najdeme, protože tam je to fakt obří zmatek. A tak, nějak. Protože musí říct, že už jsme tam byli. Tady můžete vidět i nepěknou stránku Bruselu, která se nám moc nelíbila a bylo to tam skoro v každé ulici. Na druhou stranu takovýhle krásný výhled hned po ránu je nezaplatitelný. Tady už jsme teda na vlakovém nádraží a vydali jsme se do Brug, jeli jsme teda vlakem a tip od nás zní, jezděte vlakem, protože je to fakt laciné. Pro každého člověka do 26 let, myslím, to bylo za 6,5 eura, což jako na to, že projedete půlku republiky, tak je docela dobrá cena. Tady na obrazovce můžete vidět i pojmenovaná místa, která jsme navštívili. Navštívili jsme jich víc, ale bohužel víc záběrů nemám. Republika, jak si jde, vole. Už ten jedem natáčí další lidi. Mě ti fotka je ta, že si tam budeš tamhle dolů. A tam se nedostaneš. Jo, zlatý tady vlastně tady parásky. Jakým je paní povolání? Ona... Belgie je snad federativní konstituční monarchie či krafakule. Belgie je jenom sociální konstrukt a funguje jenom v simulaci. Paní je povoláním NPCčko. Vždycky, když do nějaký hry ti přidat NPCčko, tak ona jde do té vývojářské firmy a dělá jim tam předlohu. Tady máme teda večeři a k večeři tady mám teda chleba, k tomu si dám tady masové kuličky z Lidlu v nějaké tomátové omáčce. No a co tady máš ty, zlatí? Jak zlatí? Snad pan Jiří, ne? To je malá pizza. A tady má pizzu bolognese. Jo, bolognese. Tak doufám, že bude dobrá. A hlavně, že je kalorická. A ta stála asi 30 korun. To je ta vůně. Já jsem to už... Ty... Hustý, ty vole, kámo, ten je úplně
top, vole. To je, vole, to je prostě, vole. No a co tady máš ty, Zlatí? Já nevím, co to je, malá pizza. Malá pizza. A tady má pizzu bolognese. Jo, bolognese. Tak doufám, že to je dobrá. A hlavně, že je kalorická. A ta stála asi 30 korun. Ta vůně. Já jsem to už i chutnala. Chutná to dobře. Jo. Tak dobrou chuť. Je nějak kolem 8:30 a my se loučíme s naším bytečkem. Máme všechno. Tady je klíč a můžeme odcházet. Chutná pizza metka. Jakož je nám ta nemocná, tak jí to máme dát jenom takhle do schránky. A teď už se tam nedostaneme. Goodbye. Bye bye. Hezký byteček. Tak, právě jsme teda dorazili k Atomiu, jeli jsme metrem, nějaká holčina nám poradila. A co na to říkáš? Počasí je tady hnusný, fouká tu. Že už je chládek, ale je dobrý, že jenom sprchává už zatím jenom malinko. A není to nic brutálního, protože nám byla voda z větší zima. Čo, Majko? Ano. No a je to velký, no. A dovnitř nevím, jestli půjdeme. Mm-hmm. Četl jsem hodně recenzí, že to prý nestojí moc za to, takže... Možná se na to podívám jenom zvonku. To není worth it za ty peníze. Mm-hmm. Takže se koukneme takhle na to, možná se s tím nefotíme. Pak jdem do parku. Nevím, jak ano. Se jmenuje ten park, ale jdem. Co na to říká? Děkuju. Není to worth it. Pokud budete někde v Belgii, tak... Ten kluk je taky NPC. Ten, jako ten je, já ten je možná ještě víc NPC než ona. Když jsme koukali na ten, jak měli nějaký ten vejlet, ježíš, kam to měli ten vejlet, do nějakých těch hor, vole, nebo co, tak ten tam byl jako hodně hustý. Tak sem doporučujeme zajít. Tady už jsme teda opět na vlakovém nádraží a míříme do Charleroi. Jeli jsme teda vlakem a později jsme pak jeli teda autobusem. Zjistili jsme, že to je levnější, takže poslední tip zní, jeďte takhle, protože vás to vyjde asi o 3 euro na osobu levněji. No a tady už jsme v letadle a letíme zpět do České republiky a já doufám, že se vám to líbil, že si třeba podobný výlet také někdy uděláte a nezapomeňte určitě na like a dole do komentářů mi napište destinaci, kam byste se rádi podívali. Do ledničky plnu, jak se rád podíval. Ani moje babička nemá tak zmáknutý slevy, vole. Na tý louce zelený pásou se tam jeleni, pase je tam kofí gájík v kamizole.